Za malou chviličku vydržíme, by se měl dostavit ten onen automobil, o kterém to dneska má být. A my v té krátké chvilce toho bychom měli tady vyplnit ten čas nějakýma informacema vůbec o jednotce sboru dobrovolných hasičů v Babicích. Myslím si, že když se takhle tady rozhlídnu, tak plno z vás zná historii babických hasičů. Já mám tu čest toho, že jsou v mém okrsku a tu jejich práci sleduju poměrně detailně. To, co se tady událo za poslední, jestli se nepletu, za poslední tři roky jsou poměrně dost velký změny. Vůbec, když si všimnete vlastně tady budovy, kterou přistavili, garáže, zrekonstruovali starou hasičárnu a vůbec to dnešní slavnostní předání vozu je další z velkých kroků dopředu. Samozřejmě můžeme i pochválit za perfektní práci na repasy jejich casky neboli trambuse. Vám a vašemu autu mnoho šťastných kilometrů, pouze příjemné zásahy.